Nazdar, mí YouTubeoví kamarádi. Toto je sestřih z toho, jak jsem rozbaloval tento ultimátní velice těžký balíček. A, takže pojďme se podívat, co je uvnitř. Nazdar lidi tady na kaši, přesně tak. Já se přes něj ani nedokážu natáhnout k té kameře, abych to zaostřil, takže se pokusím o trik. Zaostřit na ruku, zaostřit zpátky. Okej. Hej. Hej, halo. To jsem já. Tady jsem. To jsem já, hej. Kámo. Kámo, zaostřit se, prosím. Prosím. Okej. Okay. Právě jsem selhal jako streamer. Okej, vážní přátelé. Ten balík má asi tak 30 kilo. Mimochodem, jsem Jack Sparrow. Máme novej merch. Novej knowledge merch. Jaj! Tak, výborně. Krása nádhera, je to o dost lepší. Takže, Jack Sparrow právě teď bude unboxovat tento balík. Je to od jednoho z vás, který mi posílá, prosím otevři na Twitch stream, děkuji, opožděný vánoční dárek. Mám tady speciální tenhle ten balík. Je těžký, prostě ho normálně takhle ho nezvednu. Je fakt mega těžký a opravdu netuším, co v něm je. Takže, jsem docela ultra zvědavej, co v něm bude. Takže, pojďme na to. Jste připraveni na unboxing cihly? No je možný, že tam budou cihly. Je to jako dost možný. Ty brýle máš nakřivo? Já vím. Sorry, já se omlouvám, vážím přátel. Já se vám písemně omlouvám. Tak už řezej. Dobře, ne. Pojďme rozbalit unboxing tohoto balíčku. Jeden řez. Přímý. Druhý řez přímý. Tak, ok. Teď se tady pořežu a akorát dostanu ban od Twitche za sebe poškozování. Tak. Ok. Já jsem s kámošem volal, on mi dal mobil do mikrovlnky. Ok. Tak, pojďme na to. Ok, vážní přátelé. Uvnitř je papír. Tak proč je to tak těžký? Vážení přátelé, papír. Já to udělám takhle, já udělám tajný unboxing, jo, abyste neviděli, co tam je. Ježišmane, ale kudy vede drát od mých sluchátek? Papír, přesně tak. Hello there, čau koudy. Kdy bude video z Mineru? Brzy. Tak, ok. Pojďme na to. Papír, jo? Je tam papír. Noviny, pojďme, hej, lidi. Pojďme se dozvědět, co je nového. Z ekonomiky. Jedničkou mezi ráji je nyní Lucembursko. Čína myslí boj s korupcí zcela vážně. Okej. Okay. Kde si lidé nejvíc rozhodují o své práci? Okej. Nejlepší by bylo najít nějakou rubriku inzeráty, ale to tady nevím, jestli najdeme. Vrstvená babovka. Aha. To asi nebude seznamka. Z historie. 1906 se narodil Bohuš Bohumil Záhorský, Jaroslav Kofroň a Rudolf Čechura. Okej. A pak je tady, co dávají na Nově, na Primě a tak dále. Okej. Kampaně začínají probleskovat, okej. To je časopis Halo, vážení přátelé. Okej, časopis Halo. Čekat. A tady máme křížovku ještě ke všemu. Hustý. Matematické hádanky, jak si poradíte? Cihla. Je tam cihla, vážení přátelé. Jedna cihla váží 1 kilo a půl cihly k tomu. Otázka zní, kolik kilo váží 2 cihly? Můžete to vypočítat, vážení přátelé. A pak jsou tady ještě vajíčka. Tady je matematický příklad na vajíčka. Ale vážení přátelé, vy chcete vidět unboxing této krabice. Myslíte na papír zarámovat? Vážení přátelé, co je v tomto balíčku?
Dobře, dobře, vyhráli jste, ČD, vyhráli jste. If Chad sees this, we won. Dobře, ne, dobře, teďko vážně. Pojďme se podívat, co opravdu je v tomhle tom balíčku. Bedna plná cihel, proto je tak těžká? Hej, tam došla jenom papír! Hej, teda. Teda. Ach jo, dobře. Ale naštěstí už tady nejsou žádný papíry, takže pojďme se přesunout k tomu, co nás čeká. Já teda jako nevím, kde začít. Ale, pojďme začít zde. XXL Hello přesní dávka, ovocná z jablky. Ouu. Ty bláho, děkuju moc, to si dám na streamu. Děkuju moc. Ahojky kámo, čau na ty. Čau čau čau. Zdravím vás tady všechny, co jste tu. Máme unboxing balíčku, který mi přišel, abych ho rozbil na streamu. Co je tady dále? Další kapsička. Kapsička číslo 2. OK, OK. Ta hudba se hodí k tvému vzhledu? Ano, je to tak. Máš tři, to máš na tři streamy, proto XXL? To mám na jeden stream. Já jsem žrout XXL. Vážení přátelé. Dále tady potom máme další Hello kapsička. Neskutečné. Vážení přátelé. Další věc. Není XXL kapsička. Je to Coco Mango, tohle je to pití, co jsem říkal, že mi úplně nejvíc ultra chutná. Tohle je úplně mega výborný pití. Je to docela drahý pití, ale je to mega výborný pití. Vážení přátelé, mrkejte na to. Kdybyste někdy někdo tohle to viděl, prodávají to v DMku, tak si to kupte a ochutnejte, to je to fakt mega výborný. Coco Mango, bez příchutě, normálně mangový. To je fakt, hej, děkuju moc. Je normálně a těch kapsiček. Počítal to někdo z vás? Kolik tam bylo těch kapsiček? 32 XXL kapsiček? To si děláte srandu, ne? No, každopádně. Ne, dobře. Dobře. Teď už bez srandy. Vážení přátelé, protože to, co tam je dále, není kapsička. Je to další Coco Mango pití. Oj. Ty bláho, já mám rád tyhle unboxingy. To je úplně jako Vánoce. Já normálně a zrovna, když mi minulý stream došly kapsičky. Vy jste normálně tohle to vytušili. Normálně já tady budu mít normálně kapsiček na příští rok. Každopádně, teď se přesuneme k těm dalším věcem v tomto balíku. Proč to má v rypáku? Chudák. Prasátko! Hej, do naší prasečí rodiny, hej, proč to má chudák takhle v rypáku? To je dost nepříjemný, hej, já jdu vysvobodit prasátko. Ale já nemám tady místo na stole. Pojďme odříznout prase. Oh. Tak. Teď mu trčí z nosu, z rypáku, takový dva chlupy. Ok, pojďme je tady dát. Další do rodiny, k našemu původnímu prasátku. Tohle to má takový širší úsměv. Ok. Děkuju moc, tyjo, za prase. Tak, ok. Má piercing, to je možný. Ty bys nemohl mít doma živé prase? No to nemohl. Vážení přátelé, další věc, co tady máme, je...
další prase. Lehroch. Lehroch. Zase má v rypáku, tyjo, tady zaražený nějaký piercing. Takže ho pojďme odříznout. Tak. Tyjo, hej, já mám normálně sbírku tady. Marviku, děkuji za nového suba. Děkuji moc. Já ti normálně nahodím to VIPčko za nového suba. Děkuji za podporu, děkuji za nového suba a pošlete mu spoustu srdíček do chatu jako poděkování. No a pokud hraješ Minecraft, doraž na náš subserver, si s námi zahrát Minecraft na našem subserveru. A děkuji za toho suba. Děkuji, pane. Každopádně, hej. Chrochták, to je giga chrochták. OK, už tady mám 3 chrochtací věci a 2 slepičí věci, OK. To zní jak kachna. Jako reálně docela jo? OK, tak, potom, vážení přátelé, zkuste si tipnout, co tam je dále. Kdo to poslal, přiznejte se. Hele, nevím, adresa zpáteční tady nebyla, takže... Možná, když tam bude dopis, tak se to dozvíme. Čus, jsem tu nová, čau. Hello kapsička. Hej lidi, doslova, myslíte si, že by tam byla další hello kapsička? Ne. Jsou tam totiž 2 hello kapsičky. Nebo taky 3. Další hello kapsička. OK, vážení přátelé. Tak, teďko. Vážení přátelé, pro změnu. Toto není kapsička. Oh, aloe vera pití, to mám taky úplně ultra mega rád, hej. Děkuju moc. A tohle to je konkrétně to, co mám nejradši z těch všech druhů těch aloe vera. Takže děkuju moc. Děkuju mega moc. Prdio, děkuju. Ty byla od takových kapsiček tady. OK. No, každopádně. Další kapsička. 3, 2, 1, teď. Pinky, děkujem za 321. Hej, co to je tohleto? Nějaká slepice. Na prst? Yes. 3, 2, 1, teď. Pošlete Pinky spoustu srdíček, dojte to jako poděkování. Děkuji za 3, 2, 1, Pinky, děkuji moc. Kdo to poslal, hurikáni? Hej, já nevím. Ale vážení přátelé, takovou zásobu kapsiček v životě nemůžu spotřebovat. Víš, že máš tady YouTube button, můžeš si zažádat o nový a můžeš mít 2? Ano. 3, 2, 1, teď. Takže tady je slepice, vážení přátelé. OK. Tak, potom je tady. Já bych šel do endu. Ale ještě předtím. 3, 2, 1, teď. Další 3 kapsičky. Za to zvířátka pískací vás nemám ráda. Ale prosím vás. Teďka potřebujeme dynamik. Pinky, děkuji za 3, 2, 1. Děkuji moc ještě jednou. No. Very hype train. A Pinky, děkuji za 100 bitů. Ty zvířátka jsou peklo. Peklo?
Já mám doslova víc pískacích hraček, než majitelé psů. Pomoc. Ty máš psa? Ne, já to používám na stream, že jo? Já prostě... Tak, my máme tři psy a nemáme ani jednu, oni je hned trošku show. No, tak jasně, no. Jasně. Každopádně, váš přátelé, mysleli jste si, že je všemu konec? Mysleli jste si, že vytáhnu další kapsičku? Tak to se pletete. Vytáhnu další aloe vera pití. Ej! Já nemám kam to dávat, normálně mám plný stůl. Vážení přátelé, pak je tady další aloe vera pití. Ok. Děkuji moc, ty bláho, normálně. To je jak Vánoce. To je jako Vánoce. Tak. Pak je tady pozor, tady je nějaký dopis. OK. Johnny, a děkuji za 100 bitů. Děkuji, pane. Pošlete mu ještě jednou spoustu srdíček. Oh, tady je identita toho, kdo to poslal. Je tady dopis. Přečtem si ho, až dorozbalíme zbytek této krabice. Nakaže, ty mi vždycky dokážeš zvednout náladu, jen pokračuj. Děkuju. Dnes děkuju. Se rozdává, můžeš nakrmit bytovku. Jako jo, to je moje, to s ním sám. Dneska normálně tohle to všechno padne. Tady budu, o půlnoci tady budu sedět takhle, budu tlustý jak Obelix a budu říkat, to byl ten nejlepší stream mýho života. Oh, Danielizno, děkuju za 50 bitů, děkuju. Tak, vážní přátelé, ale pozor. Teď už se dostáváme ke konci tohoto balíčku. Tady totiž na dně je pár Star Wars kartiček do sbírky, ty vláho, nice, co tady máme? Máme tady Galaktické Imperium Kylo Rena, máme tady Galaktickou republiku, máme tady C-3PO a R2-D2, máme tady Han a Chewie, máme tady Leia Organa, máme tady Fina, máme tady Nájemné lovce, máme tady Republikový dělový člun, máme tady Darth Vadera, nice, máme tady Generála Huxe, ok, máme tady Zori, ok, máme tady Boba Fetta. A poslední kartička, která tady je, je Republikový dělový člun. Všechny jsou unikátní, takže děkuju moc. A myslím si, že spoustu z těchto jsem ještě ani ve sbírce neměl, takže děkuju, ty bláho, za tento příspěvek. A Johnny, tobě děkuju za giftnutého saba a ještě jednou za toho tvého nového. Děkuju, moc si toho vážím. A pošlete Johnnymu spoustu srdíček. Půjdeš dneska na Reddit? Uvidíme. I když dneska je středa, mohli bychom to nechat na pátek. Každopádně, posledních pár věcí, co tady je. Další Hello kapsička. A tentokrát už opravdu poslední. Další Hello kapsička. Je to tak. Balíček je ode mě. XD. Jasně. Verisku děkuju za to giftica pro Jeninga 20. Oh, děkuju moc, to mě taky. Vážení přátelé, pošlete Veriskovi, Marbikovi, Johnnymu spoustu srdíček do chatu. Jako poděkování za ty giftice, aby tady u nás. Děkuju moc. Moc si to vážím, ty bláho. OK. No. Tak. Co je toto? Oh, tady je nějaký tajný vzkaz, takový zamotaný. Oka. Vážím přátelé. Tady je dopis, vzkaz. Nezaplatíte-li hned nájem, budete vys... Nebylo toho moc, ale pokud bys mi to chtěl nějak oplatit, tak jedině je hezkou fotkou ve dvou bez brnění na Spartanu. Pomůžeš mi, nebo můžeš mi napsat na Discordový IP roomky. Vážím přátelé, dozvídáme se o autorovi tohoto balíčku, že hraje u nás na Beastbloku, na Spartanu, a samozřejmě fotku spolu dáme. Pokud tam seš teďko, tak klidně dneska na streamu. Tak, OK, vážení přátelé.
dozvídáme se ten lore, ten knowledge ohledně toho, kdo poslal tento šílený balík. Já se nedivím se, že byl tak těžký. Já mám doslova teďko naplněný stůl, plný kapsiček. Lidi, počítal jste někdo, kolik je těch kapsiček? Já jsem ve svém živlu teďko. Mám pískací hračky, mám kapsičky, mám aloe vera pití, mám koko mango pití. Co víc si přát? Vážení přátelé, víte, co je trošku lepší než aloe vera pití? Ultra mega velký aloe vera pití, 1,5 litru. Jej! Johnny, děkuji za gifty celá pro Karel 777777777777777. Johnny, děkuji moc. OK. Johnny, děkuji za gifty celá. Ještě jednoho. Pošlete mu taky spoustu srdíček do chatu. Děkuji moc. Tenhle balíček je megácky velký, přesně tak. Vaši přátelé, a víte, co je lepší než ultra mega velký aloe vera pití? Dvě ultra mega velký aloe vera pití. OK, vážní přátelé, ty bláho. OK. A co takhle tři ultra mega velký, husťo, krutok, bádný aloe vera pití? OK, to už jsou všechny aloe vera pití. Tak, no. A pozor. Teď už tady máme. Laserline, děkuju za gifty třeba, děkuju moc. Level 3 Iptain, děkuju moc. Tak, ok. Tady je dopis. A ten dopis je pro Hájka. Ale, s dovětkem. Pro Hájka jsem nic nesehnal, ale dej mu alespoň toto. Cože? Tajemnatost, ok. Děkujeme hrozně mega moc. Samozřejmě předám tajemný obsah balíčku. A poslední věc, co tady máme. Krabice je prázdná. Poslední věc, co tady je. Je další balíček. Další balíček, vážení přátelé. Je to poměrně docela dost těžký, takže jsem zvědav, co tam bude. A pak je tady ještě napsáno. Tady je napsáno, nezabíjejte želvy. A tady je napsáno, krabici dej čuníkovi. Takže samozřejmě splním. A děkuju mega moc za mega balíček. Ty bláho. A co je tohle? Co je tohle, vážení přátelé? Ok, pojďme se podívat. Je tady vzkaz. Pak tady máme ještě dopis, který nám konečně odhalí identitu tohoto giftera. Já vím, není to moc, ale je to ručně dělané, tak bych byl rád, aby si to vystavil na poličku. Oh. OK. Nějaký DIY crafting věc. Ty bláho, není to moc a já tady prostě kapsičky po celém stole. Aloe vera pití prostě. Oh, můj bože. A ještě to coca mango, kde ho mám? Já normálně nevidím přes ty všechny kapsičky. Kde mám to aloe vera, koko mango, pití? Doslova tady. Tady. Tohle je taky mega, mega dobrý. Pokud, jak říkám, kupte si to někdy, uvidíte. Kam to mám dát? OK. Kdybyste viděli, jako doslova, tady pode mnou, můj stůl, jo? Já se to pokusím ukázat takhle, jo? Doslova všude jsou kapsičky. Tady jsou kapsičky a prasata. Neskutečné, vážení přátelé. Prý není to moc, no přesně. Jako sorry, že toho pozdívám tak málo a přitom já tady prostě zasypaný kapsičkama. OK. Ve vší serióznosti pojďme pokračovat v unboxingu. Kudy se do toho leze? Dobrý večer, čau. Čau, pojďme rozbalit tento finální balíček. Ručně vyráběné DIY od autora tohoto mega balíku. OK. To bylo určitě myšleno na to, co je uvnitř toho menšího balíčku. Ale on to říkal i o tom předtím. Doslova říkal,
že prostě, hej, tady to bylo. Nebylo to moc, ale pokud bys mi to chtěl nějak oplatit. Doslova, nebylo to moc, vážní přátelé. Bolí tě ještě to koleno? Ano, ano, bohužel jo, ještě jsem to úplně nevyléčil. A ne jedno, ale už obě. Tak. Na každý pirát, já jsem Jack Sparrow. Jack Sparrow cosplay s naším novým šátkem, z našeho nového merče. Tak jo, už se do toho dostal. Oh, cože? Oh, úplně vůně dřeva, vážení přátelé. Okej. Tak. Pojďme. Finální unboxing. Je to dřevo. Je to lakované dřevo. Tak to ne. Tohle to je náš sub ikonka s nápisem Nakashi, vyrobená ze dřeva, nalakovaná. Hej, tak to je mega cool. Tak to je ultra mega cool. Hej, to je hustý. To je mega hustý. Normálně, subové, zaflexete s vašima ikonkama. Ty bláho. Marviku, děkuju za dalšího gifty caba pro Romku SV 123, děkuju moc, ty bláho. Není to moc, ale ty bláho vytvořil tady normálně ultimátní umění tady. What? Ty bláho. Neskutečné. Je normálně to si... Já si to normálně jdu vystavit teďko. Právě teďko si to jdu vystavit. Kam si to vystavím? Tam mám volnou poličku, ale to byste to neviděli. Víte co, pro účely tohoto streamu si to dám tady před svůj YouTube button a pak proto najdu nějaký permanentnější místo, buď někde tady nahoře, anebo v nějaký jiný poličce, ale chci, aby to na tomhle tom streamu bylo vidět, takže... krátký sluchátka. Tak. Ok, vážní přátelé. Kolikže tam bylo těch kapsiček? 45 XXL kapsiček. Krása, nádhera. Nakaži kapsičkář? Přesně tak. Chcem na oběd šunku a čtyři vajcia. Chcem na oběd šunku a čtyři vajcia. Čtyři vajce, vážní přátelé, tady máme jedno pořádný vajco. A Verisku, děkuju za toho gifty třeba pro Omrvinku, Laserline, to by děkuju za těch 123 korun donate, děkuju hrozně, mega moc, ty bláho. Verisku, to by taky děkuju za gifty třeba pro Omrvinku, já se tady nemůžu hnout přes ten můj stůl, který je doslova naplněný, nadúcaný kapsičkama, aloe vera pitím, prasatama. Doslova, hej, lidi, normální ultimátní chrochomut. No a máme tady poslední věc, která byla v tomto balíku, a to je tenhle ten dopis, kde se dozvíme, kdo, nebo co, k nám poslal tento balíček. Takže, může prase hrát na kazu? Asi ne. Počkej, a co hroch? Ten má... Okej. Asi raději ne. Takže... Já přemýšlím, co bych zahrál Pinky, co by jí mohlo potěšit. Okej, tak nic. Coffin Dance. Okej. Může prase hrát na kazu? Kde je Hájek? Já vím, že vy jste ho zaúkolovali, aby mi to ukradl. Oni normálně, když byl tady u mě Hájek, tak zaúkolovali ho, aby mi tajně ukradl kazu a harmoniku. Já jsem ho naštěstí načapal a zavřel jsem ho do sklepa na mučidla, takže všechno je v pořádku, všechno dopadlo dobře.
a nepovedlo se to, takže kazu a harmoniku tady pořád máme. A teď, víc než kdy dříve, máme ultimátní chrochomašín. Tak, OK. Každopádně, pojďme se dostat k tomu dopisu. Muž, který nám poslal tuhletu obrovskou krabici těchto 45 XXL kapsiček, 3 aloe vera pití, 3 mega aloe vera pití, 2 koko mango kokolády, 2 prasata, 1 pískací slepici a ultimátní sub ikonku ve formě dřeva nalakovanou je Miloš Zeman. Ne, počkat. Mistr Želva. Je to tak? Ahoj Nakaši, něco nevím, Mistr Želva. Takže Mistr Želva. Tady, ano, tento člověk, Mistr Želva, poslal tento balíček. Tohle je to všechno. Mistře Žilvo, děkuju hrozně, mega, ultra, moc. Děkuju, moc si to vážím. A normálně, hej, napište, Mistr Žilva je borec. Za tohle to všechno si přál jedinou věc. A já oceňuju, že je takhle skromný, ale samozřejmě mu půjdu a splním to. Přál si fotku se mnou bez brnění na Spartianu. Takže pojďme na Beast Blog, kde mimochodem mám pro vás ještě překvapení. Dvě prasata, jedno z toho je hroch? Ano. Ano. Chrochtá jako kachna. Já nejsem si jistý, jak budu schopnej operovat myš a klávesnici pod návalem kapsiček. Já to tady musím přeskládat. Každopádně, Mistře Želvo, děkuji hrozně mega moc. A pojďme se teďko společně přesunout na Beastblog, což je server náš. Subové tam mají vlastní subserver, takže tam můžete hrát, pokud máte suba tady u mě na Twitchi. A nebo tam můžete hrát i na veřejném serveru, který je pro všechny, takže doražte. Minecraft 1.16.5, pojďme se tam spolu podívat. A já tam pro vás mám, vážní přátelé, taky jednu novinku, že, slepičáku? Je to tak, vážní přátelé. Takže, pojďme se podívat. Čus. Tak, prasice je ve skutečnosti hroch, ale dělá zvuky jako kachna. Je to pravda. Tak, Mistra Želvu najdeme na Spartan Survival. Jinak, na subserveru je nově ke koupení Batman čepička. To vám vokážu. Vokážu vám to, mrkejte na to, vážím přátelé. Můžete si zakoupit Batman čepičku, to je jedna z novinek, která tady je. Jo, já ji mám samozřejmě taky na sobě, jo. Ale můžete si ji tady koupit. Ale to není to, co jsem vám chtěl ukázat. Ještě předtím, Mistr Želva je tady taky. Mistře Želvo. Mistr Želva je tady na subserveru, OK. Díky mega moc za úžasnej balíček. Škoda, že tak. Existuje gumová kvokací slepice, kde? Existuje! Tyhle ty mám dvě. A každá má jiný hlas. Já normálně udělám kapelu. Tak, Mistře Želvo. Samozřejmě uděláme s Mistrem Želvou fotku. Jenom, abych si sundal brnění, tak si tady musím jenom odložit nějaký věci tady takhle. Takže pojďme. Bum, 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 bum. Tak, Mistře Želvo. Dáme fotku před tvým domem? OK. Tak, pojď. Tak, tady s Mistrem Želvou. Vážení přátelé, Mistr Želva to je autor tohohle z toho balíčku.